Hledáte dobré bydlení přímo v centru Pardubic? Nabízíme byt v tomto domě, který je pouhých 100 metrů od Teska a nabízí všechny základní podmínky spokojeného bydlení. Pohodu, klid i dobré parkování. A možná ještě něco navíc. Hledáte zajímavé a neobvyklé bydlení? Tak doporučuji tento byt, protože už vstup do bytu sám o sobě je dost neobvyklý. Ten je z venkovní Pavlače a tak pevné dveře se zádveřím zaručují dokonalé soukromí. Půdorys je také trochu netradiční. Nabízí dva pokoje zakončené velkou lodžií, kuchyňský kout propojený s jídelnou a malou halu se vstupy na samostatnou toaletu a do průchozí koupelny. Jak vidíte, byt je již vyklizen a připraven k prodeji. Ale hned na úvod je třeba říci, že byt nemá žádné dluhy ani právní vady. Jsou zde plastová okna, dálková teplá voda i topení a zavedený plyn. Byt je sice v téměř původním stavu, ale má navíc mnoho předností. Za prvé je zde možnost parkování. Je tu oplocený dvůr rovnou za domem s bránou na dálkové ovládání. A také vítám zcela bezbariérový přístup do bytu, koláren a sklepu, který je zajištěn dvěma dvojicemi výtahu ve vnitřní chodbě. Za druhé, byt je v domě, který má slušný zisk z pronájmu obchodu v přízemí a díky tomu si mohl dovolit kompletní revitalizaci za 30 milionů korun, včetně zateplení a celé obnovy všech rozvodů. A za třetí, tento byt má naprosto úžasnou atmosféru. Díky orientaci oken i této lodžie do soukromých dvorů naprosto zapomenete, že jste uprostřed města. A teď? Ovšem vstupem na Pavlač jste okamžitě ve středu města a máte dokonalý přehled o tom, co se děje od třídy Míru až po nádraží. Ještě bych ráda nabídla řešení na přestavbu bytu. Pokud by se vám zdála malá koupelna, lze ji bez větších problémů rozšířit, jelikož byt nemá nosné stěny. Nebo zaměňte koupelnu s kuchyní a získáte třetí, samostatný pokoj. Prostě tady se dá dělat cokoliv. Hledáte zajímavé a neobvyklé bydlení? Tak doporučuji byt v tomto pavlačovém domě. Tady se vám určitě bude líbit.